Přeji krásný den, vážení diváci. I v dalším vydání magazínu jsme pro vás připravili reportáže z Klimkovic. Dnes uvidíte. Vozový park dobrovolných hasičů obměnil z brusu nový vůz. Město oceňovalo významné osobnosti a sportovce města. A společně zavítáme na představení divadla Pavla Trávníčka. Sbor dobrovolných hasičů Klimkovice obdržel od Moravskoslezského kraje nový výjezdový vůz. Ten bude hrát důležitou roli při zásazích nejen v Klimkovicích, ale i v okolí. Zajištění bezpečnosti obyvatel je prioritou vedení Moravskoslezského kraje. Proto záchranáři a hasiči dostali novou techniku v celkové hodnotě 330 milionů korun. Klimkovický sbor dobrovolných hasičů obdržel nový výjezdový vůz, který významně omladí vozový park hasičů. Jedná se o nový dopravní automobil na podvozku Mercedes-Benz Sprinter. Je to dopravní automobil 9-místný pro dopravu mužstva a techniky na technické zásahy. Vozidlo jsme obdrželi za podpory vlastně hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje, kdy se na financování podílel jak Moravskoslezský kraj, tak Evropská unie. Vozidlo slouží pro dopravu 9členného mužstva na místo události a technika ve vozle obsažená převážně čerpadla, motorová pila, různé technické vybavení na mimořádné události typu popadané stromy, povodně, likvidace hmyzu a vozidlo obsahuje také 300 litrové vysokotlaké zařízení hasicí. Elektrocentrála, vzadu začním vlastně zmiňované vysokotlaké hasicí zařízení, kde zatím v podstatě na zemi je schovaná 300 litrová nádoba. To plovoucí čerpadlo Niagara. Zatím máme schované armatury, proudnice. Tohle je právě ten savicový koš na ty velké savice, na to velké čerpadlo. Využití moderní výškové techniky v podobě výsuvných automobilových žebříků a automobilových plošin je pro hasiče nezbytností. Plně vybavený moderní vůz v Klimkovicích nahradil ten původní, který již nevyhovoval účelům hasičů. Nahrazeno bylo vozidlo taky dopravní automobil Avia, která vlastně už technicky nevyhovovala našim požadavkům, byla zastaralá a už v podstatě nebyla provozu schopná, nebyla schopná výjezdu v takovém účelu, jakém jsme potřebovali my. V posledním roce výjezdy mimořádně stouply vzhledem k období vlastně sucha loňského, což pro nás znamenalo vysoký nárůst výjezdu na likvidaci obtížného hmyzu. A především se začaly objevovat i výjezdy typu, kdy jsme loni zachraňovali, vyprošťovali holčičku v parku zaklíněnou, asistence záchranné služby při oživování osoby v areálu JZD a potom různé standardní požáry a drobné věci. Město Klimkovice si cení všech, kteří v mnoha odvětvích propagují a prezentují své město. Takto by se dal nazvat slavnostní večer, během kterého vedení města ocenilo klimkovické sportovce a nejvýraznější osobnosti kultury a společenského dění ve městě. Sokolovna se po dlouhé době opět otevřela veřejnosti. Vedení města oceňovalo vybrané osobnosti a sportovce z Klimkovic, kteří se svými výsledky podílí na rozvoji města. Po dvou letech jsme se rozhodli obnovit tradici oceňování sportovců a osobností města v Klimkovicích. Myslím si, že to jsou lidé, kteří si zaslouží nějak alespoň morální ocenění toho, že dlouhodobě dělají dobrovolně něco pro město, pro Klimkovice, anebo že skvěle reprezentují naše město na sportovních kláních. Samozřejmě neoceňovali jsme jenom sportovce, ale chtěli jsme ocenit i právě tu dobrovolnou nezičnou práci občanů, kteří třeba celý život dělají něco pro nás, pro druhé, pro město, prostě bez nároku na jakoukoliv odměnu a na jakékoliv, řekněme, zviditelnění. Ocenili jsme jich za jejich celoživotní práci právě pro nás, pro všechny.
Mezi oceněnými například byli úspěšní klimkovičtí badmintonisté, skauti, kteří se podíleli na obnově studánek, nebo rodinné centrum Želvička za svou dobrovolnickou činnost. Mezi jednotlivci si ocenění převzali například Radka Langrová za práci s malými dobrovolnými hasiči nebo dlouholetý vedoucí dechové kapely Veselka Jaroslav Strakoš. Tak vám řeknu od srdce, já už jsem tady v Klimkovicích kapelníkem opravdu 36 let. Moc a moc děkuji všem hudebníkům, co mi chodí pravidelně do zkoušky. Leta běží a naše dechová hudba letos má 145 let výročí. Já bych chtěla poděkovat za ocenění, které Rodinné centrum Želvička dneska získalo. Velice si tohoto ocenění vážíme a vychází nám to i velice zajímavě, takže vlastně letos Želvička slaví 10 let od svého založení a jsme vlastně spolkem, dříve teda občanským sdružením, kdy vlastně všechny jeho aktivity zajišťují dobrovolníci, jsou to zejména maminky, které jsou na rodičovské mateřské dovolené a pak jejich rodiny a příznivci sdružení. A vlastně podařilo se nám zrealizovat projekt Parčík, což bylo úprava veřejného prostranství v blízkosti tamnějšího koupaliště nebo tady koupaliště. Takže pro nás je tady to ocenění takové jakoby významné poděkování za to, že prostě tady jsme. A já bych chtěla poděkovat všem našim členům i všem příznivcům Želvičky, bez kterých určitě by jsme teď to ocenění nedrželi a věřím, že i nadále se bude to sdružení nebo ta naše činnost rozvíjet. Sokolovna může už hostit společenské, kulturní a sportovní akce. Avšak celková rekonstrukce ještě není zdaleka dokončena. Musím říct za zastupitele, že se podařila obrovská věc. Do Sokolovny se neinvestovalo řádově 30 let a nám se během necelého roku podařilo opravit kus, velkou část, je to první část oprav, které jsou. Samozřejmě k tomu přispěly obrovskou mírou nadšení lidí, klinkovických občanů, jako je pan Kortupas, který se postaral o design, o celý projekt tady této Sokolovny a potom samozřejmě firma, která celou tuto činnost provedla. Nemůžu nezapomenout na zastupitele, kteří odsouhlasili těch prvních 6 milionů korun právě na tuto přestavbu. Sokolovnu dále čeká dokončení rekonstrukce. V letošním roce budeme pokračovat v předním traktu. Chtěli bychom kompletně zrekonstruovat vstup, kde budou vybudované nové sociální zázemí pro veřejné akce a uvidíme, kolik jistý bude dostatek finančních prostředků a v tom dalším roce bychom možná mohli rekonstrukci dokončit. V kině Panorama jste se mohli v myšlenkách vrátit do školních lavic. Do Klimkovic přijelo divadlo Pavla Trávníčka se svou komedií Zborovna, která s nadsázkou vypravuje osudy učitelů v jednom zapadlém učilišti. Zborovna je původní česká komedie, která řeší problematiku učňovské mládeže prostřednictvím učitelského sboru. Není to však jen komedie, která pobaví, ale je to také odraz celé české společnosti. Autorem je Jaromír Břehový, já jsem to upravil a vznikla tahle ta komedie. Autor ji napsal, protože sám učil na odborném zemědělském středisku, takže ty poměry velmi dobře zná. A není to ta hra o tom, že žáci darebáci, naopak je to o učitelích, kteří mají taky svý problémy a jsou víceméně v tom životě osamění a bojují s těma žákama a řeší se tam to, co dneska všichni známe, kdo se chce dostat do školy, tak se dávají úplatky a dává se všechno možný, takže vznikají takový krizový situace. Samozřejmě ta komedie je udělaná s velkou nadsázkou, aby to byla zábava. Vůbec jako, že by to hanobila to naše školství, vůbec o tom to není. O oblíbenosti komedií, ale i zájezdových divadel v Klimkovicích svědčí i to, že bylo vyprodáno. Dnešní vystoupení bylo úžasné. Pro nás velice inspirující. Tohle to je představení, které vlastně dělají diváci. A když reagují, a to, tak je to prostě tak nabíjející a úžasný. A já si myslím, že my jsme rádi, když máme takový diváky a diváci jsou zase rádi, že mají takový herce. Jestli pak víte, jaká je největší pomsta vegetariánovi. A já říkám, no já nevím, chlapci. Masovej hrob. To jsou naši děti.
No je to úplně bezvadný dneska, hrozně jsem se těšila na Uršulu. Všetci jsou dobrý, jako je to dobrý, moc se mě to líbí. Jsou na takovém divadle jako poprvé, ale opravdu dneska je to velice dobrý. Strašně se mi tam líbí zase Kateřina Kornová, kterou jsem dlouho neviděla, vypadá velice dobře a má to spát. To představení má perfektní spát. Jde to rychle, smějeme se všichni, je to na výbornou náladu. Má to šťávu, je to pěkné a jako velice se mi líbí všichni, celý ansámbl. Dnešní představení se mi líbí, jsme tady poprvé a prozatím jsem z toho víceméně tak i nadšen. Kolega, který tady vlastně víceméně bydlí v oblasti Klimkovic, tak se dozvěděl tady o tomto představení a koupil lístky a přišli jsme spojit. V představení se učitelé také snaží zvládnout naprosto nezvladatelné žáky, neboť padly všechny morální a etické hodnoty. S tímto je spojen i samotný cíl autora hry – varovat slušné a vzdělané lidi před stupiditou, drzostí a mocí peněz. Já tam mám takovou báječnou roli, kde si můžu sem tamu něco přidat a improvizovat. Pracuju s divákem, pracuju s lidma, velice mi to baví. Hraji toto představení již 7 let a patří opravdu k mým nejoblíbenějším. Ale to je přece křivda, Jana u toho určitě nebyla. No, kdo ví, čarodějnice se při mučení taky přiznávali. Dobrovolně. Učím technologii masa, jsou to řezníci, že jo? Uršula Kluková učí češtinu, Katčenka Kornová tam přijde jako nová síla a chce se stát samozřejmě ředitelkou té školy a je taková záludná, hodně záludná. No a tak se to prostě zamotává, ale jedno zůstává, že škola nakonec s odstupem času školu víceméně máme rádi a měli jsme ji rádi. Komedie Zborovna je stálicí repertoáru divadla Pavla Trávníčka. Hrajeme to po celé naší republice a tím si taky říct, že rádi jezdíme hrát, protože máte bezvadné obecenstvo tady, což bylo bezvadný, umí poslouchat, reagují skvěle, tak jsem chtěl říct, ať vám to v Klimkovicích vydrží, ať se vám daří a ať kultura zkvétá a někdy zase naschledanou. Váš Pavel Trávníček. Máme pro vás připravenou pozvánku na nadcházející akci. Český Červený kříž pořádá jarní a letní burzu dětského a dospělého oblečení a potřeb v hasičárně. Koná se 14. až 16. března. V pondělí 14. března bude probíhat příjem zboží od 8 do 11 a od 14 do 18 hodin. V úterý 15. 3. proběhne prodej zboží od 8 do 11 a od 14 do 16 hodin. Ve středu 16. 3. se pak bude konat výdej zboží v době od 13.30 do 15.30. Těší se výbor. Český Červený kříž Klimkovice a Charita Broumov pořádají humanitární sbírku v kině Panorama ve dnech 18. a 19. března v době od 8 do 18 hodin. Prosíme vše čisté, funkční, nepoškozené a zabalené. Děkujeme. Více se do Klimkovického magazínu nevešlo. Já se na vás budu těšit u dalšího vysílání. Přeji vám krásný den.